jsem PetasGames.cz a vítám vás u dalšího Let's Play Mafia 1, kde jsme ukončili kapitolu Útěk a teď máme výlet do přírody Salieriho bar. Takže jdeme na to. Frank jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že mám pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plní toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladňáky, s jedním pojede Pavel. Po tobě chci, aby si ho s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulín. Dobře, Franku. Tak, musíme jít za Ralfem. Tak co pro mě dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady jednu novou mašinu, má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Dali si tam nový zámek, ale dá se to tak otevřít, no to podívej. Vidíš, je to úplně jednoduchý. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší, jak chceš. Díky, Rafa. No a jdeme na celou tu misi teda, já se omlouvám za ten kašel, mě teďko nějak zaskočilo. Kanadská whisky v překladu, jo, no to je dobrý, tylo. Tak a máme je teda za Paulem do skladiště. Takže musíme přes most. Pod mostem, přes Julianu most, ježišmarja. Auto netroubí. Jinak tuhle mi si hraju poprvé, takže vůbec nevím. Vůbec nevím, co mě ní bude čekat, jo. Takže uvidíme. Takže takhle blbě, to by mě teda zajímalo. Hm.
vzal ten pohřebák, teda co jsem řídil v minulý misi, tak ten byl rychlejší. Ježiš. Jej. Jsme na místě. Ahoj Tome, pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky vynikajícího chlastu. Potřebujeme, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedeme zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojede. Řídit budu já, policajti jsou podmáznatí. Nemusíme mít žádný starosti. Právě, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím být vzhůr. Tady je teda dobře upřímnej, že jo, lidi? Takže no, dojedeme teda na místo určení s ním. Až dojedeme na místo určení, tak... asi ukončíme video, no a další díl bude potom, no. Nevíme, jak dlouho ta ukázka bude, ale asi bude dlouhá. Tak, nebude, už je to dobrý. Jo, to je paráda. Perfektní klínek, příroda, žádný stres. Takovou do práci bychom měli dělat častěji. No radši on. Raději bys byl s tou ruďovkou sárou, co? No, to by byla našlíší. Nech to, prosím tě, co ty o tom můžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí, vždyť si zachránil panenství. A pak si ho jen nepřipravil, co? Hele, sklapni, Paulo, nevěděl jsem, že zbyl u toho. No tak to mé, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se sobě. To právě nevím. Nějak se nedokážu představit, že přišel do hodu a řekl. Představ si to sám. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co se zrač, ale když tě má ráda, vydrží. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisujou noviny, když na něj budeš milé a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by si dá normální celý život skrývat před vlastní život, co si vlastně tak? Na to se vykaž. Dobrdele. Co se děje? Sam to na nás bude čekat a není to. Nějak to tady začíná se. Hej, my počkáme s autama tady a ty se jdeš opatrně mrknout, co se děje. Díky za důvěru. Na, vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Tak, já teda zkusím ukončit hru a uvidíme, jestli teda je nahraná tady, jo, ne jízda, ale nahrát hru a výhled do přírody farma, takže tady bychom měli teda být, tak jo, to je teda, tady bude dokončený. Takže já se tímto s váma loučím a u dalšího let's playe zase ahoj.